Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady budu hrát znovu Brawl Stars a dáme si challenge, že nesmím se dostat do buše, nebo do křoví, že mám buš, křoví, a když se dostanu do křoví, tak musím ukončit video. Takže uvidíme, jak mi to bude, dáme si 3 hry a uvidíme, jak mi to bude. Trochu to tady zesílím. A nesmím se dotknout buše vůbec. Takže vezmu si tady powercube. Tady je už kód. Hnedka, počkejte. Dobrý, ten by byl dead. A buš, nesmím se ho dotknout. Ne, ono to tam zapadlo. No nic, aspoň mám 1 kill. Tíkám, že tenhle by mě sejmul. Tady. Snad nikdo není. Já mám hrozný tendence do toho křoví jíst. Nevadí. Zatím mi to vychází podle plánu. Já jsem mrtvý asi. Jestli na mě půjde. A tady. Tak projdu. Ještě jsem to vyhrál. Dobrý. A zatím jsem se do žádného keře nedostal. A ještě jsem vyhrál, takže plus pohárky. Ještě když dám 1 hru, tak budeme mít star drop, snad tam padne legendárka. No, snad budeme mít legendárku. Tady je powercube a je tady kit, takže se musím víc snažit. Nevím, tohle asi nebude úplně dobrý, jestli ho hnedka nezabiju, toho kita. Protože kit tady může dělat velký problémy, tak já si mám powercube a zdrhám. A zase tu budu hrát sneaky picky. Já bych ji možná sundal, kdybych jako takhle vykoukal z rohu a vyspamoval ji. A tady je někde ten kit. Myslím. A už jsem myslel, že jsem pro vás křovím, ale dobrý. Ten kit to tam vyčistil docela. Tak. A znovu jsem vyhrál úplně náhodě. Tak poslední hra, kdy nesmím vlízt do keře. Pojď. Mytik. A mám novýho brawlera. Tak si ho hnedka zahrám. Dlouho mi nepadl žádný brawler. Takže za něj jsem rád. Mu dáme 1 upgrade. A poslední hra, kdy nemůžu vlízt do buše. Ale teďka mě napadá hnedka zítra, nebo možná dneska, spíš zítra, ale tak si zahrajeme push na tohodle brawlera. Ještě si s tím, jak se jmenuje. Ale určitě vyjde push. Nevím, jak je dobrý, jestli jo nebo ne.
ale docela složitý teda. Musím uznat. Není to jednoduchý brawler. Já si jdu učit tady to. Fakt je docela složitý brawler, to je teda. A je dobrý, že ho takhle můžu dávat přes zeď. Ne do křoví. Takže tam by byl dead. Dobrý. Nebyl jsem v tom keře. A jdu hledat tady to. Já ho můžu vlastně sundat takhle, já přeznám. A chudák. Takže lidi, já se s váma loučím, zítra se můžete těšit na video, kde budu pušovat Henga. Budu rád, že se vám video líbilo, když tak mi do komentářů napište další challenge a čau.